Pěkný den, vážně milí diváci. Já jsem Jacob a chtěl bych vás tu přivítat u dnešního nejlepšího diváckého replay uplynulého týdne. Dnes si představíme právě Minotauru, jak již vidíte na obrázku, a právě pro ty z vás, kteří se těšili na toto desítkové italské nové TDčko, tak mám pro vás dobrou zprávu, protože dnes si ukážeme jeden fakt velmi přinádherný replay od Zatímka, který nám ho zaslal, a právě díky němu se můžeme podívat na tady tu velmi pěknou demonstrativní hru, která je fakt pěkná. Jak jsem říkal, velmi šikovně demonstruje právě to, co Minotaur umí a neumí, a řekl bych, že to je docela nevybalancovaný tank, ale k tomu se dostaneme v samotném replay. Ještě před samotným začátkem bych zmínil fakt, proč dnes komentuju já, a to je z toho důvodu, že Xero je stále ještě nemocen, tím pádem jsme se domluvili, že bych to udělal já, a také dnes asi neměl úplně náladu na tančíky, to znamená, aby jsme měli nějaké videjko, tak jsem se mu nabídl, tím pádem on souhlasil a domluvili jsme se na tohle videjko, takže to je ten důvod pro ty z vás, kteří by se ptali, proč mi to zase vidíte, ale doufám, že se vám videjko líbí a že mi to vidíte opět rádi. Takže pustíme si replay a nebudeme to nějak zdržovat a samozřejmě se na to rovnou vrhneme. Takže Zatímko se velmi šikovně za mě rozjel právě směrem na ten hill, protože pod tím kopečkem by toho moc neudělal, respektive mohl by tam toho něco udělat, nicméně právě tam nemá tak výhodnou pozici jako na tom kopci, a samozřejmě buďme si upřímní, s tímto TDčkem, které má takhle silnou věž, takhle silný kanon, tak chcete být právě král na tom midu, a to samozřejmě Minotaur krásně splňuje, takže tam dolů bych doporučil spíše jet nějakým VBčku, nějakým TP7, nějakým zásobníkům, protože s minem uděláte mnohem lepší práci právě zde na hillu, což si právě zatím uvědomil a rozjel se tímto směrem na ten mid. Spotl tady, proč je to bez kamufláže, které úplně netuší, co se děje, takže mu tady šikovně píkne a dá mu první ránu, no a to, proč je toho minulo, takže úplně jako ten týpek je úplně mimo, nicméně právě díky tomu, že je úplně mimo, tak mu tady stihl dát i druhou ránu a šikovně si právě nechává tu třetí ránu v klipu, protože kdyby vytřel, tak by měl DPM extrémně nízké a musel by přebít další 20 vteřin a počkat si nesmím nabíjet a první rána by mohl teprve něco udělat, takže za mě velmi šikovně si nechal přebít druhou a momentálně třetí ránu a čeká, co se bude dít, někam nespěchá, a tohle je přesně takový ten gameplay s tím minem, který vy chcete aplikovat právě na těchto mapách a v těchto situacích, kdy vy musíte čekat a vlastně nemáte do čeho střílet, takže teď je tady taková trochu nudnější pasáž, kdy právě Zatímko nemá na koho střílet. Nicméně to TVPčko se to rozhodlo změnit a píklo tady velmi nešikovně a dostalo de facto od všech těch nemáckých tanků, které tady byly spotnuté a i nespotnuté, ta stára se spotla právě potom výstřel do toho TVPčka, které dostalo docela nepříjemný soustřel. Nicméně, ačkoliv dostal takhle velký soustřel, tak se mu podařilo vypnout tady právě to, protože to snemý tým teď aspoň nějakou práci odvedl a schytal právě ty rány místo třeba Zatímka, který mohl tady podniknout nějaké pleje, a TP7 se rozhodla následovat TVPčko, také dostala od stáry, takže tady byly potrestáni, nicméně díky tomu, že právě ta stará trefila je a netrefila tady Zatímka, tak si mohl tady nastřílet nějaké další rány a nemusel dostat právě on ty rány od té stáry, což by bylo velmi nepříjemné, jak již uvidíte ke konci replaye, tak sem ty HPčka budou opravdu, ale opravdu moc hodit, takže tady je velmi šikovné a praktické, že hrál právě tak do toho opatrně a nenechal si dát žádné rány. No tady píkla ta stára, nicméně on bohužel nestihl a jimnou tu stáru a animácké minimum dalo ránu, nicméně on ho bouncnul, ale už si tu ránu pojistil tím goldíkem, takže si tak nějak tradely rány, on mu dal dvě, on jemu jenom jednu právě zatím, takže trošku nevýhodné pro ně, nicméně tady si krásně počkal na tu stáru a dal mu tu poslední ránu, protože tak nějak predikoval, že nebude muset moc rychle přebíjet, tím pádem si klidně tu poslední ránu vystřel a teď on má čas na to přebíjet a de facto nemusí na nikoho střílet, to znamená, že úplně na pohodičku si těch 20 kteří může počkat, než se mu přebije ta první rána, a klidně další 10, než se mu přebije ta další. To minu tady píklo docela riskantně, nicméně tady Zatímko nestihl mu dát ten kill, což to je trošku škoda, protože mohl už být v trochu lepší situaci, nicméně to v zásadě nevadí, protože tady ta bitva bude pokračovat docela pěkně pro Zatímka a upřímně to bude aspoň napínavěčky vonci, že jo. Ten jo, který tady jede potom, kdy se rozhodl teď už no právě za Zatímka s tím jeho spojence, nicméně to bude pro něj osudné, protože on ještě nemá evidentně nabitu, jak vidíme, a tady mu Zatímko poslal velmi pěknou ránu. Spojenec mu dal taky dvě rány, to znamená, že plus tady Zatímko mu dal druhou, to znamená, že ten joch je momentálně na jednu ránu pro Zatímka, a jelikož mu tady zbyla ještě jedna poslední rána, tak dopnul to enemy Minotauro, což je sice pěkné, nicméně je to docela problém, protože teď na něj najíždí ta stára a on právě jak vystřelil tu poslední ránu, kterou musel vystřelit, to zase si buďme upřímní, tak teď musí čekat 20 vteřin, než se mu nabije první rána, ale tady to udělal fakt skvěle, udělal to skvěle, já to pozastavím jenom,
V momentě, kdy samozřejmě mu sem jel zepředu joch ze stáru a na záda mu jel to prasátku, tak on nemohl dropnout dolů a tím pádem musel se nějak schovat a ideálně zkusit štěstíčko, aby byl ta stára bounce, a to se taky podařilo, takže stára ho bouncuje a on tady díky tomu, že ten joch píkl, tak ho právě dopíná. Ale teď se právě dostává opět do té stejné situace jako předtím, protože stára dává draw a on tady nabíjí první run 20 vteřin, to znamená, že se tady nemůže dovolit úplně dělat nějaké play, nicméně on se tady šikovně rozhodl tu stáru objíždět, nicméně právě díky tomu, že se pokusil objíždět stáru, tak se odhalil tomu praseti, ale zase velmi šikovně se nauhloval, ukázal mu tam tu věž, která má nějakých efektivního pancíře třeba 300 mm plus určitě, že prase dosa spolehlivě bounclo. A díky tomu, že on tady tak nějak se pokusil ten čas natáhnout, tak se mu podařilo nabít právě tady další ránu v klipu a momentálně má nabít to i všechny tři rány, ta nemá, protože já jsem očekával, že se nabít tu třetí, nicméně ta stára se rozjela, tím pádem on musel reagovat a tady je vidět, jak je extrémně důležité trefovat právě pás a trackovat enemáky, protože tady mu to zachránilo krk a zde je opět v situaci, kdy ta stára musí bounce nebo pokazit fail hash, takže uvidíme, co se stane, uvidíme, zatím to tady velmi šikovně vygluje, ale stára to hodně misuje, dala docela nízký roll tím fail hashem, takže zatím tady momentálně tady ten čas měl vyhráno a tu stáru zabil, protože chtěl přebít a ta stára mu dala teda docela velmi špatnou ránu, takže snižuje skóre bitvy na 1-1 a teď se naježdí to full HP prase, což je docela problém, jako jo, protože prase full HP má hodně velkou pene na goldu, tím pádem by neměl až takový problém probít právě za zatímka Minotauru, ale to prase to nehraje úplně dobře, není pohyblivý tank, takže není úplně dobré pozici a právě tady za zatímko s ním může objíždět a hrát takovou hru kolem tady tohohle kopečka, takže si počká z kiflidu, asi přebije ty rány, tady píknu, jestli jsou nespotné, nicméně tady ho spotl na proxy, takže se najel docela agresivně, podívá se přes třetího slovu, co to prase dělá a úplně na pohodičku zkontroluje to prase. Teď posunulo tu mrtvou toho TTPčka a objíždí ho a úplně nesmyslně píkuje, prostě tohle je obrovská chyba toho prasety a tady zatím opět velmi šikovně vystřelil dvě rány, počkal, až to prase opraví a dal mu i další, hned tím pádem to prase dostal dvakrát track a přišlo jeho nějaké opravy, to znamená, že tady zatím to udělal skvěle, nechal si tu třetí ránu zásobníku, aby nemusel nabíjet tak dlouho a teď už to prase mám momentálně na zásobníku, pokud přebije a promění všechny rány, takže to je docela výhodné a to prase píkuje opět velmi špatně, takže zatím to tady píkne velmi šikovně a dá mu to pro právě za 613, takže prase je teď už spolehlivé na dvě rány goldem na 100%, by to mělo být úplně 100%. Ale to prase teď na ně kouká, takže to je docela problém, protože má kýž 40 vteřin do konce, nemůže si úplně dovolit dělat nějaký velký play, ale prase dává právě fail hedge, které dosadalo nízký roll a tady za zatím to měl vyhrané, protože už to prase nestihne přebít a měl ty rány v klipu, takže ho šikovně zneškodnil a tím pádem si zajišťuje svůj čtvrtý kill a právě tady tu 1v3 situace, pokud se nepletu, vyhrál úplně s předhledem, má klobanovku, MN do nějakých 8000 zemí, což je naprosto nádherný výsledek právě na Mino, které jako to DPMko nemá, nicméně právě když vyklipujete, tak jste neskutečný damage dealer a dokážete právě i ty kill dávat velmi efektivně, takže škoda, že tam nepadla ta osmička přímo, nějakých 4 damage chyběly, to je škoda, nicméně to je jenom estetická záležitost, takže to je úplně jedno. Jak jsem říkal, Kolobanova medaile, Emendo, jak jinak, a válečníček za 4 kill, takže velmi pěkná bitva, velmi pěkný výsledky a i ten počet toho zablokovaného poškození mluví úplně jako za všechno a ukazuje nám právě to Mino, jak je neskutečně opancéřované a jak se dobrý hráč s tím Minem dokáže oboncovat i úplně nesmysly, což by průměrný hráč pochopitelně neudělal, protože on se tam šikovně vyglovala a ukazoval ty naúhlované části tanku, takže za mě úplně skvělá hra, zatímkovi se to povedlo nádherně a upřímně si myslím, že jedna z nejlepších her, co jsem zatím s Minem viděl, takže klobouk dolů, kdybych mohl smeknout, tak ho smekám, což vy samozřejmě nevidíte, ale já ho ani nemám, takže smekám teď zatímkovi, ale velmi pěkná bitva, takže děkujeme zatímkovi za zaslání této nádherné bitvy a já se s vámi doufám ještě někdy uslyším, tak teď na CZická lize, že jo, tak vás tam samozřejmě zvu v pátek, budeme, nebo respektive Xerobé streamovat právě s náma, s Firstem a se mnou, takže přijďte určitě na stream a budeme se na vás těšit a i budeme těšit se na vaše výsledky, na vaše fandění v chatu a na nějaké vaše právě tipy, které budete zasílat do chatu, takže určitě vás tam rádi uvidíme a mějte se hezky, já vám děkuji za zhlédnutí tady tohle videa, můžete ohodnotit nějakým lajčkem, takovýhle klasické věci, to už znáte, něco napsat do komentáře a já vám děkuji a mějte se hezky, ahoj.